tu s vami Night. Dneska ideme reagovať na YouTube Shorty. Zapnem si tu Shorty, samozrejme hneď tu vybehne nejaká blbosť. Čau Kamazát, pojď sem, Kamazát. Kamazát, já mám tady auto, jo, Lamborghini, jo. Kamazát, já ti tady prodat Lambo, jo, 2000 korun, 2000. Čo ukradli mu nový? Kamazát, koukej. Mám tady 2000. Uj, konme, podívej se. Wow. Hezký Lambo, ne? Real Lambo. Hezký Lambo, ne? Je to hezký. Tak co? To Líbí se ti? čo Jo, a je? jak se to startuje? To Stroubovák čo máš je? tamhle dole, jo? Dobře, dá si poradit. Ahoj. Lamborghini. A to je Takhle se někoho vydělává jiného, ne? peníze, hloupý člověk, ty vole. Ty kon mẹ, thằng ngu quá rồi, ngu thế. Hej kámo, čo robíš v mojom aute? Jasné, jak som to vedel. Však počúvajte, že Real Moon tam bol. Čau Kamazát, pojď sem, Kamazát. Kamazát, já mám tady auto, jo, Lambo. Čak čo? Se to startuje. Stroubovák máš tamhle dole, jo? Dobře, dá si poradit. Stroubovák Ahoj. točí. Takhle se vydělává peníze, hloupý člověk, ty vole. Ty kon mẹ, thằng ngu quá rồi, ngu thế. Hej kámo, čo robíš v mojom aute? Jasné, henten. Čau Kamazát, pojď sem. Čau Kamazát, pojď sem, Kamazát. Kamazát, já mám tady auto, jo, Lamborghini, jo? Kamazát, já ti tady prodat Lambo, jo, 2000 korun, 2000. 2000 jenom? No, Kamazát, koukej. Mám tady 2000. Uj, kon mẹ, podívej se. Wow. Hezký Lambo, ne? Děkuju. Hezký Lambo, ne? Je to hezký. Tak co? Líbí se ti? Jo, a jak se to startuje? Stroubovák máš tamhle dole, jo? Dobře, dá si poradit. Stroubovák Ahoj. točí. Okay. Hey boy, pull my finger. To čo? Let go. To čo? Stop ale. Vy vidíte, jak oni jsou tam stopnutí? Že? Real, oni jsou tam stopnutí. A oni to stále iba prehrávají. Však jak sa to tam sekáril? I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I show you that I am. To je čo zasa? Ty kokos. Real, ale to je fake, Roblox nie? Jo, to je fake. To je rival. Rival, víš. Tahle LEGO minifigurka je z nějakého důvodu nečekaně To jsem už děsivá. viděl. Vánoční figurka Sněhuláka se nacházela v 23. sérii LEGO Minifigures a na první pohled vypadá naprosto normálně jako ostatní minifigurky téhle série. Opak je ale pravdou. Než ti ale povím, co je s figurkou špatně, budu rád, když zanecháš like a odběr. Vypadá prostě jako týpek, který slaví Vánoce v převleku Sněhuláka. Stačí ale hlavě oddělat nos z mrkve a naskytne se nám poněkud nepříjemný pohled. Minifigurka ukrytá uvnitř totiž vypadá naprosto zděšeně. Když hlavu Sněhuláka odklopíme, odhalí se nám pohled na jeho celý obličej, kdy si všimneme, že nevypadá vůbec komfortně, potí se a jeho výraz je opravdu děsivý. Vypadá to zkrátka jako kdyby byl v převleku Sněhuláka nedobrovolně. No a to je důvod proč tahle LEGO minifigurka OK, nič moc, já jsem to už viděl. Ako může to být zajímavé pro vás. Mami? Ach ne, chystá se říct své první slovo. Mami, maminko. Jak je to možné, holka s blond vlasy? Promiňte, paní učitelko, já... Co chceš, Olivě? Já jsem jen chtěla... Co chceš? Chceš volat řediteli a stěžovat si na svoje blond vlasy? Já jsem se jen chtěla na něco zeptat. Přestaň s tím, jdi do trestné místnosti. Ahoj, můžu si dát zmrzlinu, prosím? Ach ne, je to holka z blond vlasy. Ano, samozřejmě, hned ji připravím. Proč se bojíte? Musím to udělat dřív, než zavoláš majiteli.
Dobrý den, chtěla jsem se zeptat, jestli... Přišla jsi sem pro jídlo zdarma nebo pro slevový kupon? Prosím, hned odejdi. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli jste v pořádku. Celý můj život mě všichni nenáviděli jen kvůli mým vlasům. Jestli tě to potěší, já tě nevidím jako jednu z těch zlých blondýnek. Na ničem už nezáleží, tak zatím. Myslíte si, že je Olivia dobrý člověk? Mami? Ach ne, Ďalšia bude. Ty to zase také... Mami? Alebo čo? To je niekde stopne. Toto. Ja fakt milujem, jak to drtí tam. No ja to nechcem kúkať na živo. No ale mne je to jedno. já mám 11 prstů, ty. prstů. Počítejte se mnou. 10, 9, 8, 7, 6 a 5 je 11. Můžete mi jeden amputovat? Můžu? No to víš, že můžu. Ty máš chronickou mnohoprstost. Přece si ho neufiknu sám. To ti nepomůže. Počítej se mnou. Tenhle ten malinký ti uříznu. A hele, 10, 9, 8, 7 a 5 je kolik? 12. 12. No vidíš. Radši nic řezat nebudem. Já mám jeden. To je Real Sigma, tento tu doktor. To čo má za cedulu hento? Inak to je reklama sprostá. Kebyže je to bowlingová gula. Jaká to je bowlingová gula? Aj to trafia prevažujú to asi hlavu, nie? Ja som to tušil, tak tušil, Riu. Ne, a to musí byť taká bolesť, spadnúť na to, dolámať si kosti, aj keď to by sa nestalo, že si dolámeš kosti, ale musí to ultra boleť. Ty kokos, to čo je? Sure as I see out. We still gotta go to space today. To musí boleť, no. Čo? What? Jaj. Skúste si to tam vyril toto. Dať všetky tieto Wi-Fi, že budete mať zadara, lebo oni vám tu vlastne dávajú ten kód. VT4 a brr. Pojď si vylosovat otázku. Dobře, no. Tak. Ježiš. Sedmička, tu nechci. No tak tu teda ne, Zdeňku, neštvi mě. Tady máš sedmičku a běž. Pojď si vylosovat otázku. Dobře, no. Jasné. Tak. Sedmička, tu nechci. No tak tu teda ne, Zdeňku, neštvi mě. Tady máš sedmičku. To je také. To jak je? To by to dalo spravit. No zřejmě to tak ví, jak to tak dá. Najlepšia pesnička. To prečo sa tam ničí celý ten strom? Akože čo? Však to je čínska verzia. Ne? Listening to you heart pump out some new soulmate. She's so perfect, blah blah blah. Oh how I wish you'll wake up one day.
Děláme to fake. Don't you know? Co se stane, když se pokusíš dýchat pod vodou bez jakéhokoliv potápečského vybavení? Spoustu lidí si myslí, že stačí použít jednoduchou bambusovou trubku jako v kreslených filmech, ale ve skutečnosti to vůbec nefunguje takhle. Jakmile se ponoříš pod vodu, tlak se zvyšuje a tlačí na tvůj hrudník, což výrazně stěžuje roztačení plic a nadechnutí. Kvůli tomu, i když trubka dosahuje na hladinu, stejně nebudeš schopný správně dýchat a může to být spíš nebezpečné než užitečné. Takže existuje nějaký způsob, jak pod vodou skutečně zachytit vzduch. Ukážu ti to. Ale nejdřív, pokud si na straně andělu, dej like a odběr. A pokud ne, tak možná fandíš démonům. Sdílej tohle video, abys podpořil anděly. A napiš srdíčko do komentářů, pokud si tým anděle. Zpátky k videu. Když vezmeš nádobu a otočíš ji pod vodou dnem vzhůru, dokáže uvnitř zachytit kapsu vzduchu. Vytvoří se tak malý prostor, kde se můžeš na chvíli nadechnout. Ale není to něco, na co se dá dlouhodobě spoléhat. Co se stane, když se... Môžem dostať peniaze na Robux? Nie. Prestaňte žiadať peniaze od mami. Tohle se stane. Ale toto je ďalšie AI, ja nenávidím tie AI, však AI už nahradí celý svet. Když se do bazénu dostane ten špatný hráč. Když byl Lionel Messi na dovolené, pozval Luise Suáreze a společně v bazénu trénovali hlavičky. A když chtěl Neymar ukázat své dovednosti, hned na první pokus trefil tenhle kop. Pak, když Zlatan Ibrahimovič skočil na polštář, předvedl nádherné nůžky a opravdu skóroval mezi stromy. Ale i když si všichni tihle hráči bazén užili, nic se nevyrovná tomu, když do bazénu vlezl Cristiano Ronaldo. Ukážu ti to, ale první, pokud si myslíš, že Ronaldo je lepší než Messi, dej like a odběr. Ale Ronaldo or Messi? Napíš do komentáru. Haló? Čo? What? Tak to je Tahle Lego figurka má ve vlasech tuhle zvláštní díru. A když ho testujete, k čemu by mohla sloužit a co se do ní vejde, sprej na žraloky to rozhodně není. Faraonův had, ten už by tam šel líp, ale neustále vypadává. Kopí od Vikinga tam bohužel taky nepasuje. Homer vám vzkazuje, ať nezapomenete zanechat like a odběr. Technik pin, tak ten už vůbec ne. No a čarodějnická hůlka Harryho Pottera, ta se tam vejde, ale je zase moc malá a hned vypadne. Jediná věc, která tam sedne fakt dobře, je ruka od minifigurky. Tu tam nasadíte a opravdu drží. Pravý účel téhle díry, ale je ten, že kdyby někdo ten dílek spolkl, tak skrz celou tu hlavu je díra a půjde skrz ní tedy lépe dýchat, což zvyšuje jednoznačně šance, že taková nehoda dopadne dobře. Ale Lego figurka má... No tak ale, že to je múdre, celkom. Ale to sú klamári, nikdy neverte týmto blbostiam. Při tanci si Homer poškrábal ruku o noviny. Když jel do práce, blesk trefil velký strom hned vedle něj a málem ho trefil. Minul obrovskou železnou kouli, která mu rozdrtila auto. Naštěstí se mu nic nestalo. Najednou z auta před ním vyletěl krumpáč a trefil ho do hlavy. Když dorazil do práce, zjistil, že ho do ruky kouše jedovatý had. Zažil tolik nehod a nic z toho ho nezabilo. A pak se zadusil kouskem brokolice. Homerova duše opustila tělo a odletěla do nebe. Juhu! Jsem v nebi dřív než ty, Fendersi! Jenže ho zastavil svatý Šimon, protože Homer nikdy neudělal nic dobrýho. Homer to chtěl zkusit a vběhnout do nebeských vrat, ale dostal ránu proudem. Svatý Šimon mu dal jeden den, aby udělal něco dobrýho. Jenže Homer se znovu zadusil brokolicí. Jeho nová duše se vrátila zpátky do nebe. Zase ta brokolice. Zbývá vám 23 hodin. V tu chvíli uviděl starou paní, jak chce přejít silnici. Vznesl ji s sebou do vzduchu, ale ona spadla a zemřela. Pak Homer vyšel z večerky a uviděl Nelsona. To čo je Simpsonovi? Jak šikanuje Barta, tak ho chtěl vystrašit. Já jsem jdu. Brzy mu došlo, že mu zbývá už jen 1 minuta. V tu chvíli se po schodech dolů rozjel kočárek. Homer si říkal, že ten řev je hroznej, tak to dítě prostě vzal z kočárku a tím ho vlastně zachránil. To je zázrak, díky bože. Homer nadšeně dorazil do nebe, jenže svatý Šimon řekl, že to prostě nestačí a hned ho poslal do pekla. A v pekle si ho ďábel pořádně vychutnal. Při tanci si Homer poškrábal. Tohle je normální skok. A nebo není? Jak to funguje je, že vlastně když běžíte, tak nevidíte tu díru, která je pod váma. Takže pak do ní chcípnete. Jediný způsob, jak se přes to dostat, je vlastně, že přes to přejdete. A díky tomu je to skvělé propasti, protože si hráči budou myslet, že tam můžou taky a pak tam spadnou. Takže to jdeme vyzkoušet na nějakých minihrách. Rozhodl jsem se pro Egg Wars. Mým prvním cílem bylo si koupit bloky a začít stavět na střed. Jakmile jsem se postavil na střed, tak jsem se pustil do svojí první pasti.
A ještě jsem udělal jednu, aby jich nebylo málo. Týma to chce zkusit. Proč týmejte? Já jsem to. Ježiškriste, to je za nuba. Zničíme červené vejce. Rozhodl jsem se zaútočit na červený tým a postavil jsem jí tam pár pastí. Jestli to chce. Jak to želíte? Download now. Nic, zase ty co to? A jako. To je zlaté. To je zlaté. To čo je? To je smutné. Hoglin, alebo čo to je? To je nějaký ten piglin. No pojď prasa, teda nie prasa, ale... No tak pojď. Čo sa s tebou stane? Ja to zaujíma. No nič, že neotázaj to. To je hento jeden, to je jednička. Už mal chytil, to som už videl. On to tu Mario inú zase. Ale však to je vidieť, jak to hrané. Mne to bolo zastriané. Tak ho vymenili. To bylo predtým. Tohle je anděl proti čertu v mojí hlavě. Tady je vesnice. V ní si můžu sehnat jídlo. Zastav se a zamysli se. Nekrať to seno, krádež je špatná. Ukradni ho, potřebuješ to víc. Co? Vždyť si to jídlo můžu sehnat i jinak. Třeba zabít prase. Počkej. No co zas? Nemůžu zabíjet živé bytosti, to je špatné. Neposlouchej ho, máš hlad, ne? No do knedlíku, jak si mám teda sehnat jídlo? Stejně tě zabiju. Kam se poděly moje životy? Asi mě teď čert proklel. Nevybuchuj. Zabil jsem creepera a ukazatel se zvětšil. Takže zabíjet monstra můžu. Jsou zlí. Dobrá práce, tvé činy ukazují, že si zasloužíš požehnání. Wow, teď běžím mnohem rychleji. Tak, tady asi žádní mobové nejsou. A zvoneček. Stůj, přidej se na mou stranu a dostaneš všechno, co si jenom budeš přát. Dobře, přidám se na tvoji stranu, pokud mi řekneš, kde je diamant. Ne, udělejte dobrý skutek, dejte like a odběr a zachraňte Bůva. Tohle je anděl. Ja ten like a odber nedám. Alebo? No, nie, žobraci. Aj keď tohle je teraz myslíte, že som tak už proste. OK, teda. Alebo ne. Kdo přežije déle uvězněný v bazénu? Štíhlý člověk versus těžší člověk. Těžší člověk, protože ten těžší ho sní. Ne? První den. Štíhlý člověk chodí sem a tam. Počítá. Rychle spaluje energii. Proč? Těžší člověk dělá totéž, ale nese zásoby energie uložené pod kůží.
Oba si stále myslí, že je to jen dočasné. Třetí den, sucho v krku, hlava se točí. Štíhlému člověku došla zásoba glykogenu. Tělo přepíná dříve. Začíná se rozkládat rychleji. Těžší člověk čerpá z tukových zásob. Pomalá, stálá energie, stejná žízeň, jiná palivová nádrž. Mírná výhoda, těžší člověk. 5. den, žádná síla, žádná jasnost. Štíhlý člověk, ztráta svalů je citelnější, méně zásob k pálení. Těžší člověk, tělo dál přeměňuje tuk na energii. Proč ten těžší člověk kouká, jako kdyby ty našel právě potravu, ty vole? Mám jistý pochybnosti o bezpečnosti toho chudého člověka, ne jako chudýho, jako že by byl chudák, jo. Ale to je pravda. Kupuje si čas. Pozrite to, jak čumí henten. Ne bezpečí. 6. den, možná 7. Štíhlý člověk kolabuje jako první, o pár hodin později. Těžší člověk, tuk vydržel déle. Dehydratace vždycky vyhraje. Takže pokud se někdy někdo bude smát někomu, že proč tak tlustej, tak stačí říct prostě jednoduše, to je prostě mý vlastní bezpečí. Jednou to Kdo? Já nenávidím hen tu pesničku. Homerovi najednou brutálně otekla pusa. Ukázalo se, že má alergii na leštěnku na nábytek. Ty máš na tu karnaubu alergickou reakci? No tak s ní nelešti. Vyleštěla jsem s ní podlahy a okna. Každý dřevěný povrch v našem domě je naleštěný. Takže neměl na výběr a musel se dočasně odstěhovat k tátovi. Tam sdílel pokoj s někým, kdo se brzo stal jeho nepřítelem, Kelvinem. Abe se ke Kelvinovi choval mile, zatímco k Homerovi byl chladnej. Homer na něj začal žárlit a mezi nima to začalo rychle houstnout. Malej počůránek. Nech si to! Proč oni sa tam bijú? A od té chvíle si šli po krku. Když šel Kelvin do sprchy, Homer mu potají pouštěl ledovou vodu. A když se koupal Homer, Kelvin si z něj dělal srandu a vylekal ho aligátorem. Homer mu dokonce klíčem odmontoval řídítka z kola. Kelvin mu to vrátil stejným způsobem, povolil mu volant u auta. V noci se Kelvin budil s rukou v ledové vodě a Homer měl na hlavě přilepený jelení parohy. V autě pak soutěžili, kdo vydrží víc funět, dokud oba úplně neodpadli. Nemůžeš dýchat pusou, píská ti v nose. V jednu chvíli si Homer nasadil Kelvinovu korunu a Abe si ho spletl s Kelvinem. Bylo to poprvé, co Homer cítil od táty nějaký uznání. Víš, já jsem tě nikdy neslyšel říct, že jsi na mě hrdý. Nikdy, za celý svůj život. Co to tu povídáš? Vždyť ti to říkám skoro chvětavý, ne? Homer z toho byl pak úplně na dně a když si toho Kelvin všiml, konečně se spolu začali normálně bavit. Kelvin ho uklidňoval, že ho táta má rád, ale Homer tomu nevěřil. A tak se rozhodl to vyzkoušet a přemluvil Kelvina, aby se převlíkl za něj. Tati, měl bys chvilku? Čertu, Homere, myslíš, že mám času na zbyt? Co zas chceš? Já, lečte děti, nulo! Potom spolu řešili Homerův vztah s tátou a Kelvin mu řekl, ať si s ním zkusí promluvit. Jenže jakmile mělo dojít na mluvení, Homer byl v háji. Kelvin ho ale podržel, že na to nějak přijde. Na jedné kreativní výstavě pak Homer skrz svoje dílo ukázal, co v sobě měl. A ten Abeovi konečně otevřel oči na to, jak se Homer celou dobu cítil. Cítíš tak, jak se ty ulity tvářej? Nakonec si spolu konečně promluvili, urovnali to a objali se. Homerovi Tak toto bolo pre dnešok tak asi všetko, tak čus.